Tak dneska mám pro vás takový krátký shot. Brácha mi poslal takovou rostlinku. Tak jsem celý zvědavý a žhavý, tak se jdeme podívat. Přišlo to docela zajímavé krabici. Tentokrát, protože to balili profesionálové. A já se do toho, doufám, budu umět dostat. No. Ale už se to rýsuje. Takový sukulent, který se mi u něho líbil, a brácha mi dal svůj, ale stala se taková věc, že jsem ho u nich zapomněl. A tak mu to bylo líto, tak mi nechal poslat z Oby, myslím to bylo. Tak ne, to je nějaké květinářství, nevím, nejsem v toho chytrý, protože co si mi přišlo z Oby a ty tady tohle. Nicméně je to velmi zajímavé sledovat, jak balí profesionálové. A tady to máme sešité, takže to musíme nějak narušit. Doufám, že to neprovedlo zrovna nechtěný řez, nějaký řízkový. Tak. A ještě tu máme gumičku. Tak, no, a rostlinku vytáhneme z obalu u finálního. Ty bláho, to se brácha švihl přes kapsu teda. Yeah. Lísteček nám to nevydrželo. Dva. Tak doufám, že zbytek je ready, protože tady k tomu ještě jakýsi cosi. Tak. Velice zajímavý sukulent. No, tak tímto bráchovi děkuji za pěkný dárek, masný dárek. Takže mám radost, zase do sbírky něco.